vítejte u dalšího spole z našeho serveru a je tu se mnou Skypey. Já zdravím a zdravím i lidi, co koukají teďka na mé video. No, aha. Já zase zdravím lidi, co koukají na Skypeyho video. Tak. No, to je jedno, tak prostě pokud chcete vidět oba dva pohledy, tak si videa puste vedle sebe a puste si u jednoho jenom zvuk a můžete vidět oba dva pohledy. A tak právě tady Trooper se stěhuje ke mně, vlastně já už jsem tady bydlel s ním, jak jste viděli v ukázce, já už jsem si odnes věci, našel jsem barák a on teďka odneseme i zbylý věci, že jo? Jo, počkej, já si nastavím ještě tady fast a tohle. Si mi nechce odevřít od 6. A jo, otevřu. Tak. Jak vidíte, tady u mě vidíte to nahoře, počkej, tak se tohle budeme stavět. No já nic nevidím, počkej, já jsem sem. Počkej. Já dobrý. Takže z tohle toho budeme stavět, což jsem si připravil takový matroš. Jsou to quartz pilar bloky, takhle, tady můžete vidět nějaký dřevo, stone bricky, glass planey. Rozhodli jsme se bydlet u Skypeyho, protože se mi to tam docela líbí, nebo zamlouvá to místo. Tady můžete vidět moje 27 dia. Tak. Já už to tady poberu, já si vezmu ty nejdůležitější věci a vezmeš mi ostatní, jestli se ti tak tobě vejde. Já mě už taky mě, jestli už nic nevejde. Já už jsem plnej, tak to vezmu navíckrát. No tak počkej, pojď se ještě vyspat. Tak se diskonektni a já se vyspím. No a to je moje postel. No jo, tak se. Můžu? Jo. Jo, už jo. Můžeš. Tak. Takže já si budu... Ještě se... Počkej, jsi mi černou postel. Ne, černou. Tak. Co tady můžu vyhodit? Kostku hlíny. Takže. Můžete vidět ještě můj nový skin. Oh, kejpka. Z Minekonu. Tak. můj skin vidíte pořád stejný. Já jsem si udělal nový design skinu trošku. Takže. Můžeme teda jít, já jsem tady udělal takový malý chodníček, kde jsme včera... Máš podobný jako já, trošku. A co? Jako, že máš trošku podobný jako já, měl ten starý, úplně ten první můj skin. Tak máš trochu podobný. To nevím, jako ale nekopíroval jsem. Ne, já vím, já říkám, kdo že nám, podobný. Kdo nám zabil? Já jsem to vzal. Proč nám zabil ty prasata? A hlavně já tam mám prasata i krávy, i ovce. Ale já vím, ale v té farmě byly ty. Tady, myslíš? No, tam v té ohradě byly kau. Krávy tam byly. Tam byla jenom jedna kráva, to jsem zabil. Hej, a kdo to udělal? Já to nevím. Tamhle můžete vidět už stávající barák s Skypeyho. No, zatím nic moc, já jsem to stavil včera večír. Tak jenom tak základy, možná to ještě to budu rozšiřovat. Ještě vám vidíš, všem... Kupě? Jo, jo. Ještě můžete vidět můj enchant na krumpáči. To. Já ho mám taky. Já to mám efficiency 2 a unbreaking 2. Já mám fortune 2. Silk touch, skoro že nepad silk touch. Ten taky bych bral. Tak máme na nějaký lov příšer. To já bych udělal tak hodinový díl, protože já můžu do 3 natáče. Takže se, já jsem totiž to, je potřeba všechny XPčka, co jsem měl. Bylo jich hodně dost. Ale kde jsi teďka ty? Já jsem šel z druhé strany, jak tam máš ten chod. A jo, vlastně. Jo. Jo, tady to máš, jo, už jsem u tebe doma. Jo, tak já mám tu cestičku svojí parku kurovou, tak to půjdeme my. Takže můžu už začít bourat? Můžeš začít bourat. Máš to TNTčko moje? Ne, já mám svoje. A máš ty moje Flint and Steely. Já to tam nechal asi. Tak se pojď podívat, já tady mám všechno. Tak hej, tady budeme mít ty stíčka dolů. A tady je můj sklad zatím můj sklad. Tak jsem se byl včera podívat, ale nic jsem nečoroval. Jo, tak pohodě. Já si půjčím teda TNT. Ne, to nevyboucháme, to jenom vymlátíme prostě rukou. Bez ničeho i tu zeď prostě, já to já nechci. Nezničilo by to žádnou zeď. A na to potřebuješ ten TNTčka. Si podívej. Vni. Pozeraj. Už to bouchlo? Jo. Tak. Tak já jdu si pro to. Pro... Sikírku. No a já to tady teda budu muset nějak zečít, kde jsme se domluvili se Skypeem, že já budu dělat řeskou architekturu.
což na to jsem dosela připravený, protože jsem si v poslední době dělal skoro furt baráky, takový řecký. A vlastně, kdybyste chtěli vidět, tak vlastně trooper bude stavit tady, nahoře. Vlastně tady, jak je ten vchod, tak tady postaví obří chrám nějaký. Ale máš moji lopatu? Barák. Máš moji lopatu? Tvoji lopatu nemám. Já mám svoji. Jsem já mám svoje dvě. A to jsou, v té druhé části jsou moje věci, jo? No a v té pravo jsou ty věci na tvůj barák. Tak protože já si to tam rovnou dám. Já si tam dám tohle glass plane, tohle si tam dám věcičky. A abych nezheb, víš. Jasný, no. A já už jsem tady vlastně... Hele, počkej, já ty měl postel. Postel? Už ji mám. Jo. No a teď jí odbouch. Musím jí odbouch, no. Jo. Dobrý, jak já si vykráftím si lopatu. Tralopat. No, tak můžete vidět, kde bude trooper stavět a já jdu se vrhnout na stavění majáků. Jo, takže mě už to fakt nebavilo a říkal jsem, počkám s videem počkám se stavbou domů na video, abyste to měli všechno zdokumentovaný takový, abyste viděli, no, že tady něco nečítuje. Hlavně čekal na mě, protože mi už mohl natáčet včera, ale já jsem bohužel nemohl. Ztratil mi krák. No, už ho mám, já jsem neztratil, já jsem ho nechal. Já jsem ho nemohl najít, ale tak, už ho mám. To je hlavní. Takže, půjdeš teda stavět nahoru ten, k tomu vchodu ten... Díky, já už tam stavím. A kde? Tady. A já vím, a já bych to tady udělal jakoby zeď, skleněnou, aby jsme viděli dopředu, kdo k nám jde. A tam nahoře, jak je ten vchod, jakoby, tak tam jakoby na tom vchodu postavit obří chrám, do kterého by se vešlo a pak by se šlo sem dolů. Tak já myslel, že takhle se to bude vyčnívat z té skály. No, okej, okay, no, tak. A ne, okay. Počkej, já to nějak udělám, ty se nezajímej. Já jdu stavit teda ten maják, jakoby kontrolní bod, kde budeme bydlet. Já to udělám jenom, tady nebude ještě ten chrám, tady bude jenom takový připravení pro ten chrám. Udělej to jak chceš, tohle to já nechám na tobě. Já udělám chrám. Já udělám... Barák nechám na tobě a já budu stavit jako okolo baráku ty důležitý věci. Já udělám chrám i udělám tohle, takže... Jasné. Ale to bude fakt jenom takový malý a bude to možná vypadat i dobře. Takové dřevo nějaký mu potřebovat. Tak bude stačit. A ok, tak já jdu stavit ten maják. Doufám, to za hodinu stihnem, tyjo. Ale mám hodinový díl, takže to stihneme určitě. Prčic, to stakování v 1.5 se mi ještě nejde. Jo. To je paráda, jen mi to víc na víc FPS než kdykoliv, tyjo, protože mám 1.5.2 verzi, kde vyřešili to právě to problém s těma FPSkama, na to jsem vděčnej. Dobrý. Tam jsem si přinesl ty pilíře, já si jich vzal málo. Já jsem mi tam dal? Já vím, já jsem si vzal asi 30 jich jenom teď. Jsem říkal, nebudu plejtovat ze začátku, a máme jich hodně, takže. Teď jo. Musí to být epický, musíme to tady mít úplně. Takže tady to, tamhle ta skála, kde máme ten barák, tak tamhle to bude naše a tady ta skála bude taky naše. Si tady teďka tam postavím maják, jakože naše. A domluvili jsme se s tím, s Shadym 32, teda s Userem, že ta naše stará skála, nebo jako stará skála. On si to propojí se svým barákem a bude to mít jako bon. A ten portál, co jsme tam měli, tak to si uděláme tady novej úplně. Vždyť jo, já to zase to nether metro udělám, jako jsem to udělal tohle. Protože on by tam nemohl mít nether metro k sobě, protože my tam měli blízko u sebe ty dva portály. A portovalo by se to furt k nám a on by musel chodit přes náš barák a to se nám fakt nechtělo. No právě. A hlavně prostě to bylo to prostě takový divný tam, nebylo to pořádný, tak tady se mi to líbí hodně. Právě já jsem včera hlal místo, kde bych se mohl sídlit, tak jsem se tady zbal. A tamhle vidíte náš starý baráček. Jo a taky jsem chtěl říct, že teď jsem si dal teda render na normál, takže vidíte už víc, protože mám zlepšený FPS tady o hodně. A taky jsem chtěl říct, že dneska budou hrát už všechny hráči, co mají hrát na našem serveru. Měli by teda. No, měli. Masiko by, nebo Masocraft, já nevím, jak se bych mohl měl. Masiko tam má. No, tak by měl hrát ve 3, což já udělám ještě druhý díl z toho a ne to dneska ještě vydám, oba dva díly, doufám, že to stihnu. Jasně.
Tak jo, já možná taky ještě udělám ten druhý díl, ale nevím, jestli tak to budu stíhat časem. Já to fakt nemám čas. Tak a teďka já bych udělal pauzičku, tu furt by neměl. A přinesl bych se do klasického kreativu, aby jsme zkusili si postavit návrh toho majáku. No a nebudu, já nepůjdu do kreativu, ale... Já si to hodím jakoby do single playeru, do kreativu. Aha. Víš, tak. Tak ty vole! Po pauzičce. No, já jsem spadnul dolů. Já, tak to naštve. A ty jsi jako teď dal na svém videu pauzu, jo? Jo, já mám pauzu teďka na svém videu. OK, tak kreativní word a já to budu vyzkoušet. Tak si to kousek přetočí, no, tak to nebude vadit, tak to přetočte. A už je to. Takže já už jsem zpátky, už se mi to tvoří, ten svět. A já si tam právě chci vyzkoušet, tenhle svět mi bude sloužit na to, když bude to chtít zkusit vytvořit. Takže to vyzkouším tam, tak jsme tady. Takže z čeho my budeme stavit kompostovnu a jsem to dneska tak zkoušel navrhnout a vypadalo. Zastala se, aby se mi to líbilo, kdyby to bylo 3. Možná, že to nebude moc malý právě. Takhle, ale hned ve slunce. Takhle. Takhle by to vypadalo, takže by byl vchod. Ty potom natáčíš? Jo, no, ne asi. Na život se mluvíš? No a teďkon jsem tady počítal si něco. Jaha. Ty vole, mě asi brzo zepnu, jak furt padám dolů, ty vole. Oh, to víš, no, já jsem taky včera s ním strašný problémy. Tak to máme 3, 4. Já nevím, jak to bude vypadat, já to zkusím. 4, jo, 1, 2, 4, a pátá, ten by byl takhle dřevěnej. Nauč se počítat. Já? Jsi dělal sraj, jak ty to furt počítáš. Ale no, protože tak jsem jít přesně. Ty vole, já fakt splat. Umřel jsi, jo? Jo, oh no, a spadnul jsem se ve vesnici. Tak protože tam máš ten, protože jsi si zničil postel a nevyspal jsi se. Čiže jak já jdu portálem, k nám domů a ne... Portál ti je na nic. Ale ne k nám domů do starého, ať to mám blízko. No, tak to máš blíž tý vesnice. A dík je to jedno. Ty vole, co to bylo? No. Tak, takhle by to vypadalo, bylo by to 25 bloků, takže... Ten zrychlovač toho udělal to, že se rozplynuly všechny ty ice kostky. Fakt jo? Hm. Tak to nevadí. No, já se tady zkušem, co vypadal teda ten, jakoby něco jako malák, prostě strážní věž, co tam budeme mít, ale já jsem udělal nějak moc vysoký. Ne, dobře. Já, dobrý, to dobře. Co jen dávám, takže takhle, že to je kolik, 10 bloků teďka už, takže, teďka to je, Já se rád dívám na tu mojí kápy, ty vole, vzadu. OK, tak takhle by to nějak mohlo být stačilo vysoký, může by to stačilo vysoký 15 bloků. Ale mně je to úplně jedno, jak to bude vysoký, já tady mám problém s pavoukem. Tak já tak 15 bloků vysoký. Já už chtěl říct, že to je tyhle kostra, on to byl... Ale ono to vypadá i docela dobře. OK, tak to by takhle to bylo platý. Taková poštinka, když to se všechno zespoň. Bylo svícení. To bude sloupy. Ale to tak se připoj. Tak to mám chvíš počkat, a ty jim dostavím. Mně se to docela líbí. A co teda vy? Tady to určitě zlouhu, teď on zbohrám ty sloupy. A to už mi bylo. Takhle. Opa, to bylo držky. Opa. A co jen? Ty by to bylo, nahoře. No,
Jo, to je tak. Když si pozbíráš jedné kostky. Jakoby, já říkám, že to bude řecká architektura, tak tam asi sklo takhle jako v takovýchhlech sloupech nevím. OK, no, dobře. Tady si můžeš dát nějaký tajný zásoby, když to. A ještě potřebuji tady to. Co si tam dáme, tak. Já můžu teda jít pokračovat nahoru dělat teda ten chrám už. Jo, a já už tady dokonču a takhle to teda nějak ve finiši vypadalo. Jo, tak hele, počkej, tak se nepřipoju, já si udělám, já si sem dám ještě tu svoji postku. Dobrý, jsi good a budu se připojit, ale. Ještě ne, počkej, já se jenom vyspím, mať je den a ať se tady uloží mi pozice. Jo, tak mi to řekni. Ležíš ve svý posteli? Jo, udělal jsem si svoji. Tak já to mám taky svoji, tak já jsem tam. Počkej, ty vole. Jo, dobrý. Dobrý, už jsem se vyspal. Ta moje, ty máš víc uzdí, jo? Jo. Dobrý. Tak už se mi to načítá. Tak já si udělám své píře. Tam. Jo, ale to vypadá pěkně, to se mi fakt líbí, jak je to v tom zabudovaný. A kde? To, co jsem dělal? No. Líbí se ti to? Jo, to je parádní. Odkud jsi? Teďka tě vidím stát. Jo. Je to pěkný, to se mi líbí. Ale se mi líbí, jak to. Líb to vypadalo, ale když byl... Byla noc, protože tam to bylo takový osvícený úplně. Jasně, no. Kitty, ale creeper. Creepert. Oh man. Jasně, no. Hele, mopi, já byl nějc ještě. Oh, tyjo, za mnou nějaký creeper. Chci gunpowder. Jo. Mám ho. No, tady je bouchnu, to je jedno. Já bych nějak srovnal tu skálu, aby se k nám nedalo dostat. Jo, to určitě srovnej. A pak ještě tam postavíme nějaký hradby z druhé strany, jako jak vystavit nahoře ty hradby. A líbí se ti to teda? Jo, když jsem říkal, že to je parádní. A mě z dálky to tady, jak jsem já teďka, tak to vypadá jakoby kruto přísně, jo. Koukej, tamhle jak jsem já, jo, vidíš mě? Jo, vidím, tamhle. No, tak tamhle hned za mnou je vesnice, takže z vesnice bys to se měl blíž. No nic, já jdu nahoru. Ty mě vidíš teda? Jo, vidím. Hop. Tak tam skáčeš a tam pláštěk je za tebou. Ty mě vidíš takový dálky s tím pláštěm. Je tam vidět, jakoby obrys, ale je... No. No, ale ono ty už tady... vole. Já tady potřebuji kontrolní, kolik už to je? Tři. Ve čtvrtý. Už jenom půl hodiny, to nestihnu postavit. Ano, už jenom půl hodiny, ty jo. To já to nějak postavím pak, jakoby za kamerou třeba, nebo to budu... Jo, my chceme, abyste viděli jenom ty základy, jak stavíme. A hlavně, abyste viděli, že to jdem stavět, ne? Jako, že si tady budem vymýšlet. Teď jo. Ale potřebuju od tebe pomoct. No, tak pojď, dnes teďka by se lezeš, že za mnou creeper. A chvilku počkej, já udělám první patro a pojď ti pomoct. Kde je ten hnusák? Hnusáci, lebáci. Jo. Tak jo, no, takže... První patro by mohlo jak takž už možná bejt. Já pak schody jsem udělal nahoru. A máme mít vyhlídku takovou. Taková rozhledna, věž, maják, všechno v jednom. Tady odsaď budeme říct, tady to bude věž pána zlá, protože budeme šířit naše zlo.
No to určitě. Tam odsaď budu střílet ohnivý šípy, co? No právě, jo. Teď jenom bude hořet, teď bude všude láva, všude hořet. Tak já už jdu dolů a mířím k tobě. No já potřebuji ale hodně pomoct. Já to tady musím celý skopat, abych tady mohl něco postavit vůbec. Po mně jde sičák. Tady totiž není vůbec místo. Ou, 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 sakra. Hele, nejsi na tom, na... Na plechu. Na plechu, ale... Počkej, kde tady? Tady. Ne, nevypadá to špatně, ne? Nevypadá. Já to teda neviděl, já tady kopu z druhé strany té skály. Jasný, no. Já jsem se vlastně taky nevyspal. Protože jsi měl taky vlastně zničil tu postel s mým odbou TNTčkem. Jo, to je pravda. No, špatný. Já musím najít cestu domů. Ty mě už si lopata rozlomila. No počkej, já tam mám ten venčatovaný krumpáček, kde ho nesmí si vyspavnout, to je špatný. A kde ho máš? No tam u toho Marku, jak jsem stavil, tak tam běž, prosím tě, já jsem naskákla do vody a tam jsem kdy umřel. To máš kousek, hele. No tak se to stíhnu, nespavne se to. Ne, ty ho říká, včera tady spadnu do hlavy. Nebo spadnu do hlavy, no a ten můj krumpáč, jsem doufal, aby se mi to nerozbil. A on tam furt byl a to jsem byl asi pryč asi 10 minut. Furt tam byl. A XPčka tady jsou. Mrkev tady je. A dobrý, dobrý, jsou tady ty věcičky. Ty máš nějak kousek, ne? A pojď mi teda pomoct, jo? No jo, ale tady nazbíral své věci. Ty nejsou hlavní. No, co jsou teda. Jo, byl jsem, taky jsem našel opuštěný dole. Jak to jenom kalhotky? A jste se divili, no asi ti bouchli, nebo se ti rozbili. A jste se divili, proč mám Minecraft s čestou. Byl jsem totiž v opuštěných dolech, mám tady napsaný i souřadnice, asi je napíšu i na... Budu mít asi novou sekci na stránkách, udělám asi nějaký, já bych to nazval, no nevím, něco bych to nazval jako nálezy a něčeho. A tam nálezy sestra Leonarda. A tam by se prostě psali všechny, třeba bys tam napsal Stronghold, kdyby jsme našli, jakoby, vyfotilo by se to a napsali by se tam vždycky souřadnice. Jasný, ten vždycky, kdo by to našel, by tam vlastně to dal, že jo? No takže ten, kdo by něco našel, tak bych tam udělal prostě jakoby funkci, jakoby vzkazu, že by se dalo psát na tu stránku a mohli by se, nebo mohl by tam prostě vždycky ten hráč napsat, co našel, nebo co objevil, prostě třeba opuštěný důl, trhlina a tak, různě. Může tam psát i třeba epická nějaká kývka, nebo něco takového. Ty vole, tady je kostek. No, já jsem na to vyhodil vajce a ona se to vyhodila slepice. No to no, fakt... Tím potřebuješ pomoc. Kopat. A jak daleko? Tady tu celou hr... No, koukej, pojď sem. Počkej, to dokopu. No. Tady. Takže, potřebuji, aby jsme kopali tady to všechno až... Sem, aby jsme to skopali. Je jasný, tak počkej, já jsem tady hned. Takový jo, výbava lopat. Já už jí mám zase rozbitou, ty vole. Čeká, já si to udělám takhle, abych tam se zastavil. To má být. Tady. Tady to není skopaný ještě. No, tak já si tu hlínu pak vezmu. A budu mít třeba do kejve, kdybych se tam ztratil, tak ať to mám jako matroš pod takovej jakoby pod sebe. Tak počkej, já ještě nesu lopatku. To já viděl nebo nějakou přípravu novou prostě na novou prostě verzi Industrial Craftu. To tam budeš moct stavět prostě do bloků, ty kabely. Bude nějaká konstrukční hmota, se to bude jmenovat. Ty vole,
to bylo úplně epický, budeš moc napájet prostě bloky energií. Počkej, mám pro tebe dárek. Počkej, tady, kde seš, ne, stůj. Stůj tam, stůj. Kde jsi, jo tady? Jsem tě hodil. Co to bylo? Co to bylo, já nevím, jestli se mi to... Jo, diamond, díky. Hodě, jsem měl dva, mi zbyly, tak jsem nějaký... A mě teda jeden zbyl, tak jsem jednou udělal, já jsem si jaký sobě udělal. Mám udělat ještě i krum, mám ještě udělat i sekeru. To je nám k ničemu, já mám třeba iron sekeru. Stačí krumpáč a lopata, že jo? No, já mám krumpáč. Ten já zatím taky. Počkej, vzal si ten enchant table od nás, teda od toho našeho starého bytu. Ne. Mám pro ně dojít? Jo, dojdi. Dobrá, já pak pro ně doběhnu. Jak pak? Tak já ho nepotřebujem. Jo, už jsem tam, dobrý. Tak, takže jsem to první. To, takže teď můžem začít kopat. Myslím, že se to sem vejde, já si myslím, že bohatě. A já nevím, co chceš ani stavět, jako. No ten velký římský, ne římský, řecký chrám. Jo? Aha, tak to je postav, já jdu zatím dostavovat ten svůj majáček. No ty nic nedělej, ty mi pomůžeš dělat tady kopat. Já si jdu hlavně vytvořit nůžky, nebo já budu spíš najít ovce nějaký. No já právě že měl v té ohradě. No tam byly dvě. No, i ti říkám, no já jsem je tam měl kvůli tomu, abych je mohl stříhat. Aha. Kdo je zabil? No já nevím. Ty jsi říkal, že tam měl dvě předtím. Ale krávy. Kráva to tam měla jedna, to jsem zabil já. A kolik tam bylo ovcí? Ovcí? No. Ani jedna. Jo tak kde kam zmizely ty, ale... To nevím. Pojď se sbírat ty bloky. Jo, běžím. Počkej, já si dám pro lepší FPS, takhle. Tak, to už je hodně lepší. Tak. No už jdu. Já už to mám skoro skopaný. Já si jdu udělat tedy. Přineseš mi torčky? Jo. No to jen tak nějak uklidím a torčky. Torček se ti zachtělo. No. Takhle, potřebuji 16 uhlí, takže to máme dvě pryč a 16, takhle. Jo, já potřebuji tak přesně, ty jo, dobře já. Wow, tak jsem to až nemohla plát, tak to nevadí. Už ti nesu. Video je dlouhý půl hodiny, tak to docela ujde. Ne, odhad jsem dobrý, tak mám dobrý. Já si vyspat, tak se jdeš taky vyspat. No tak dobře. Počkej, tady máš si torčky. Kolik jich je? Stak. Já dík. No to si vem. Ty nezavíráš, nebo co? Tak jsi šel za mnou ještě. Sýnal se tam. Já už jsem se stejně vyspal, takže nevím, o co ti jde. Mladý den. Dobrý. OK. Nemám postavit už ten nether portál. Jak chceš, dělej si co chceš, já už teďka to mám dokopaný. Jasně, tak vám když stavět, tak já budu stavět ten svůj majáček. No nemám to dokopaný, ale tak bude to dokopaný. Tak jo, já potřebuji ještě nějaký stack schodů určitě. Potřebuji takhle a takhle nějaký ty... Takhle třeba 38 těch glasspainů a... Ty si bereš můj glasspain. To mě stačit. Tak jo, já tam jdu. A hlavně tady můžeme stát s lukem, teďka je B često schovaná od toho, jak si udělal z té skály zabudovaný. No. A budeme tam odstřelovat lidi, co proti nám půjdou.
No to je dobrý právě, a ještě hlavně vidíme skoro přes celý server, ty vole. Teď jo. Nebo jakoby na spawn vidíme, tak je to dobrý. Někdo se tady spawnuje. Mám gunpower? Nemám gunpower. Tak proč plašíš? Mně se tady tyhle líbí, to vypadá pěkně v té skále. Ale je to blbý se, když třeba nemáš tam schody na tu skálu, tak jako je blbý boxem lézt. No jo, tak to tam nějak dáme nějaký tajný vchod, tam zabudujeme na pistoli. No díky jo. Já mám hodně teda redstone, asi 300 stacky ještě u sebe. No jak já najdu slimy potom. Tyve, asi se musím dělat nějakou čestu a tam budu házet královiny. Nebo královiny, no budu tam házet... Ty co, tady ty dirty a ty různě se mi padají. Hej, můžu tě něco poprosit, prosím tě. No. Nekoukej na to video potom, až jakoby ho vydám, tak na ten můj pohled radši nekoukej. Proč, co jsi zase našel? No, já jsem nic právě nenašel, spíš to, co jsem měl u sebe. Co? Nic. Ty jsi tam něco černou u mě ještě, víš? Nečernu. Tak mi to řekni. Dobre. Nic já nečernu. A černu. Já nějak divně směješ, ale. Víď jo. Ale já jsem si u sebe, já jsem si vzal Iron, ale nechtěl jsem si ho vzít, jo. Ty jsi si vzal ten můj Iron! Ten byl můj ještě, to jsou ty 14 Iron, jsem si vzal já. No 14, já to mám stack ještě. No já vím, ten je ale tvůj. No to vidíš. Ale to nebude na tady. Tak, tady jsem zapomněl ještě odkopat první. Ale jak chceš něco? Jo, pak na farmu musíme mít. No, to je dobrá, vždycky už jsem se tady pil. Ty vole, creeper! Och, ještě nevím, jak jo, mám je pomoct to kopat. To si je nějaký jistý. Yes, jo, yes. Maso, ty vole. On mě dá věž veci. Jo, jo, je vůz. Ne, on se mě musí učit. On se mě musí učit. Jo. Jak je to ještě, když to bylo vlastně? To je. Ale jsi trošku zápit ten Marta. Nejsem, a tady u tebe nejsem Marta, tady jsem Creeper. Tohle to je tupý. Teď jo. Nejsem tupý, já jsem hluký zelda. Tak jo, no. Nejsem se mohli kopat. Takhle, takhle, já jsem si chtěl spát. Já jsem si chtěl spát. To ale už nemám, kdybych teď spát, ty vole, dole. A já taky spát. Já taky teďka jsem spát. Děkuji tobě, snaží, když spadneš a spadnem i já. No, uklidni se, ani mám pět matí. Tak. Nebo začnu taky tak mluvit. tak mluvíš. A ta pak. Tady nadáváš pepíčku. Ty vole, tak to jsem nějak asi přešel. Ty vole! Tu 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 tu. Vítejte na paku, mutanti. Vítejte na plechu, mutanti a mutantky. Tu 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 tu. Tě, tak teď si budu muset přeřizovat celý inventář kvůli tomu. Já myslím, že teďka si budeš muset to... Co? Teďka budeš muset vypípat toho nejfejka. Proč? Jen tak. Tyho nejfejka. Já ho neznám. Já vůbec neznám. Veď. Jo, neznám. Fejka nejfejka. Ten bude určitě nějaký faker.
No jak jsi dostal? Jak se tam někdo ptal? Nejfejku, proč se jmenuješ nejfejk? Protože jsem nej a protože jsem fejk. No ty vlastně, to je trochu navodá teďka. Aj. Aj karamba. Ty vole. To se nedokopu. Ještě, že ta Diamond šaula je tak rychlá. A hodně divně, ale tak budíš, no, tak to nic se vědět nebude. Já si možná pak enchantnu, tyjo. No, ať jo. Tak jo, no, tak já už tak, že tohle to máme. První věc, co potřebujeme, to má, jako máme, schody. No, já to tady už mám vykopaný, tak sem přijď. Jo. Tady to vypadá fakt epický, epický. Tak, teď si musím vzít ten. Tyhle, já ho nechal všechny dole. Hele, a nevadí, že ten vchod, takový ten do země, jak máme. Já zabuduju už do toho řeckého chrámu, že se tam nebude už chodit takhle, ale je, bude to v podzemí ten řeckého chrámu. No teď já vím, teď takhle jsem to myslel, že to uděláš. Ty vole, já přišel asi o všechen ten. Od... Jak to? Kdo mi sebral ty bloky? Jaký? Ne, ty vole, já jsem debil, díky, já mám to. Už jsem se lek, ty vole. Teď si musím vzít všechny. Ta vesnice, jak je úplně vyčovrovaná. Tak já vím, proč jsi zřechtal. Proč? Ty šmejdej, kde jsou moje diamanty? Diamanty jsem nevzal. A díky, tady... Ty jsou v té levý čestě nastakovaný. Já jsem spojil s těma mýma. Máš štěstí. Bych se rozeběh, až doběh bych k tobě domů, vole. A stejně jich mám nějak málo. Tak protože dva, protože o jeden si přištěl. Nemyslím diamanty. Těle těch bloků. Tady s tomu dělám takovýhle, tak. Takže já bych mohl začít s hrubou stavbou. Tak, a teďko ještě... Podívej se z toho, jakoby z toho balkonku, co jsi stavil z toho řeckýho, jak vypadá zatím ten maják. Já hned se podívám, doufám, že to nebude nějaký UFO. Je tam takový... takový UFO. Já to tady ještě musím dostavit. Tak. Víš, že je dobrý, že pořád natáčím, ale bez jaký pohodový, ne? No i když mě už jednou dvakrát jsem se zabil. Takový pohodový videjko to máte. No jaký srandovný, snad. To není takový jako ten v tom tvým hardcore, že jsi tam zabil milionkrát. No, to je strašný, já jsem už přestal, protože ještě dlouho nebyl ten díl, protože já jsem v něm umřel s posledním videa, protože to je taková trafárna. Co jsi si zabnul? No, ty druhý sérii. Furt musíš mazat svět. No, to už právě, já jsem proto řekl, jsem čekal na ten server a půl natáčečka z toho. Dobrá, tak paráda, tak už mám druhý patro z toho postavený. Jsem si rád, Dida točí první video s nimi. Kdo? Betty Simi. Jo. Já, teď se mi líbí ten jeho, v ten jeho modpacku, jak tam má ten Better Farming. Jo. To se mi docela líbí, se to asi taky stanu do singlu. To určitě právě. To určitě, aby se ti líbilo. Co jako? A, dobrý. Teď bych to mohl mít nějaký hotový, tak. Takže já začnu. Tak podíváš se už prosím dělat ten maják, jak to vypadá. Neotrav. Ej ty, ale tak. Jo, tak já tady dodělám ještě jednu tutu. Hop. I fejku, nej fejku. A ještě jednu. Hop, a už jdu. Koukám se, nic nevidím. No. Tak tamhle vidím tu tvoji postavičku, že lítá. Jo. A, jo, dobrý, už to vidím, vypadá to docela dobře. Je dobře.
To je dobře, to vypadá dobře. Vypadá to jako ty. Jak ty si stavíš svůj vovří skin? Cože? Říkám, že to vypadá jak ty. Jako tvůj skin. Dovol. Jako tvůj skin, že to vypadá, říkám. No říkám dovol. No takže tvůj skin je hnusný, jo. Teď jsi k tomu přiznal. Tak se to dá se to na to koukat. Na co? No, na ten maják. A jak to, že tam nemůžu postavit blok? Ale to tak. Nemáš... Jo, počkej, já mám ten gold ještě. Za 6 minut ukončím video a dostaním to teda v offscreenu, jestli to nevadí. No, právě. Protože tady bych sem se fakt nedodělal videa, ale aspoň můžete vidět, jak to budu dělat podobně. Právě, tady to je taková ukázka, jak, jako, jak to budeme mít. Teda ze stopu těch sloupů budou nějak následovný, tak. Teď to bude. Tak. Ale asi jsem přemýšlel, z čeho bude podlaha. Buď, bude to ze stone bricku a z těch prčíc. A z iron slabů. Klidně. Iron slabů, jo. Jak? Nechtěl jsi říct ze stone slabů. Teda ze... Ty já jsem debil, co? A se říkám, že iron slaby neexistujou. Iron slab. Jsem ještě jiný neviděl. No. Slab není ani v žádném módu. Jo, to by se zdívil, prosím, co tam je za slaby. Bedrock slab. Jo, bedrock brnění. Tohle, to si pamatuju, jak se zdívil ještě, že jsem ti to říkal. No. Jak se? Prej bedrock brní. Jo. No bude to docela velký. Doufám, že se mi to teda nějak tak povede, že to nebude vypadat zase jak nějaký... Ufo. Ale já to asi... Já to všechno udělám takhle. Z dirtu a udělám ty sloupy ještě jak dva. A tam víš, bylo... Víš, kdo se zrovna připojil na Sky? Shady. Jo. Shady Paco 32. What the fuck? Ten kdyby mě slyšel, ještě že na moje videa nekouká. A co když na moje? To taky nekouká. Ten se kouká na nějaký jiný videa. Se kouká na Clearovou. Tak. Ten se kouká, já on se doma, on doma natáčí porno, on nekouká videa, on natáčí. Hop. A je drž hubu, jo, ale tady nic se nebudu dělat, žádný, tohle to je pohodový video, řekl jsi to sám. Tady nedělej žádný vlny. Nejsi na moře, abys dělal vlny. Tak. Což se nebude možná i to dobře, tam nahoře bych udělal na... No, my už jsme s Truprem domluvený, ale tak jako to zatím bude tak první jako pro vás informace, že tuto neděli bude asi live stream. Hodně dlouhej. Hodně dlouhej. Takže... Shady 32 joined game, no to jsou hot, ty. Kdo mi ukrad všechny nether quartzy? Neříkej mi, že jsme je nevzali. Ty on nevypadá na té fotce jak holka tady. Ty vole, co jsem... Ty jsi mi stopnul nahrávání. Jak to? Nevím. Zdar? Zdar. Kdo toho víc nahlás? Wow! Creeper mi to taky zničil. Ty prdě! Armáda mobu. Ty vole, nám tady bůh Creeper. To ani tak nejde, ale u tebe je armáda mobů. U mě. No, u baráku. Kde? Z druhé strany. Se no. Podívej. O to mi nejde, o druhou stranu mi nejde. U sebe pozdrav do videa. Jo. Dobrý den.
Ještě něco připojil až teď, kdyby slyšel, o čem jsme se bavili, tak to by bylo trochu průser. Homestere, podívej se na naše video, jo? Jo, podívej se na to. Jsme se bavili, co natáčíš. Tak jsme došli k tomu, že ty na videa nekoukáš a že ty natáčíš dlouhá porno videa. O, nedělej tady vlny, tohle to bude, tady to bude hádka v přímém přenosu. Ne, to ne, z čistý. Nikdo nic nebral z čistý, až tě k tomu k tvý, ty vole, dík tam ty stejně nic nemáš. Já tady docela tu stýbu mám. Říkám, ale víš, má co víš, Johnny Kram do baráku na návštěvu. Enderman. Creeper. Ty vole, já jsem mrtvej. Takže já bych video asi ukončil, pokud se vám video líbilo, dejte, zapomeňte dát like, komentář a můžete nám dát ty odběr. A jestli se vám nelíbilo, tak dejte like. A tak dejte like a odběr a tak asi všechno. Takže se mějte, čau.